Takže ahoj, já vás vítám na svém kanále Rohlík. Jak jsem sliboval v minulém videu, tak ukazuju teď akorát názorně novou řezačku od John Deera. Projedeme si to jenom tady na tomhle malém políčku, aby jsme viděli, jak funguje, jak se s ním jezdí, a zkoušíme naplnit silážní jámu, co máme vedle kravína, aby jsme tam měli nějaký materiál. Mimochodem, tohle bude druhá fůra. Vypadá to tam zatím, ta jedna fůra je k plivnutí v moři, no, je to takový moc veliký. Takže určitě nebudu natáčet úplně všechno, jak to plním, protože to bychom tady u toho taky mohli sedět klidně 3-4 hodinky. Takže jedeme pěkně John Deere. Tak, jdeme to zkusit odvíst. Jako blázen, tam mám vysypanou tu jednu fůru a bude to asi chvilku trvat, než se tohle to naplní. Tak, vysypeme to. Uvidíme také, jak to potom bude vypadat, až to bude plný úplně. Myslím si, že to bude zajímavý. Teď to tam fouká pěkně dopředu. Jinak, jak jsem minule říkal, že ty vozy nemají moc velký čepičky, když se takhle jedou ty siláže, tak tenhle ten to poměrně má, akorát, že prostě ta kapacita, myslím si, že by se do toho mohl klidně vejít víc vzhledově. Že je to takový ještě nebohrabaný, no. Ale dělají to všechny vozy.
Všechny vlečky, všechny auta, všechno. No, za chvilku ho budeme mít hotový, to bude tohle možná ještě jedna fůra a máme řezačku rozkoušenou. Dneska to bude takový kratěnký jenom. Určitě pak to přijde zvorat. Budeme si muset koupit ještě pluh, ten ještě koupený nemám. Jinak jak jsem měl to RTčko, to jsem prodal, poněvadž tamhle měním solární panely. Malý za velký. Přece jenom ty veliký vydělávají víc, nějaký skoro 4000 euro za hodinu. Ty malý jenom nějakých 820, takže ty větší jsou výhodnější. Ještě na jednu vlečku. Celá, no, tak na půlku jenom, no, co se dá dělat. A no, furt je vidět na té vlece, že by se tam prostě vešlo víc. No, je to takový. Čepičku to malinko dělá, ale za mě by se tam to rozhodně vešlo víc. Tam aspoň malinko něco je.
Tak si jdeme tenhle ten metrový kousek, jak nám tu nic nezbyde a myslím si, že to bude asi pro dnešek všechno. Řezačku máme rozkoušenou, víme, že funguje tak, jak má fungovat. Dokonce i poslušně čeká, takže... Nic to podle bude prd. To nic nebude z toho metru. Tak, řezačku uklidíme. Odvezeme tu fůru. A v té jámě stejně tam nepřibylo skoro nic. Poněvadž je to poměrně velká jáma. Jinak jsou tam samozřejmě ke stáhnutí i menší, jo, ale se jsem si říkal, aby byly zásoby na potom, až ji naplníme, tak, tak rozjedeme ty krávy. Ať mají co žrát. To do garáže. Pojedeme to odvíst. No, co málo přes půlku, jak jsem říkal. Jeden a půl fůry. Tady to máme, no něco tu je, ale je to bída, je to bída, je to málo. Silo velký jako blázen. Dobrá, tak to je asi pro dnešek všechno. Určitě na příště si zase něco vymyslím. Třeba tu vorbu a... Dobrá, tak pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, odebírejte. Sdílejte, dávejte dislajky, cokoliv. Dobrá, tak jo, mějte se hezky. Čau, čau.